Tak přátelé, já vás zdravím z podvečerního videa. Máme tady válcování. Bolí mě ruka jako prase. Se pozapojíme. Tak, přeháme druhý a jdeme na to. Neválcovat pšenici, jakkoli to doválcujem, jdeme rovnou na ječmen. Takže držte pěstí, ať všechno dobře dopadne, ať jde všechno hladce. Máme si rozsvíceno, kde to rovnou vidíme. Si zavřeme okno, protože práší se jak prase. Tak, a hned to tady stříhneme. Nechal jsem to tady dva dny. Bohužel, omlouvám se, no, dřív jsem to nestíhal. Válcuju to z toho důvodu, že až pak tady budu jezdit kombajnem, tak to nebude takový ten, ale já jsem to skurvil a budu muset to dělat takhle. To ještě budu muset zavřít, takže pak není potřeba, aby se mi to prášilo do traktoru. Nahoru.
Já jsme tady házeli kuličky. A dneska se válce. A tady ten mršek je pořád takový mokrý, no. Ale právě, že já to potřebuji uvalcovat, protože zítra má začít pršet. A pak už bych se sem nedostal. No, sice to má pršet jenom jeden jedinej den, ale víte, jak to je, že jo. Přemýšlím, že teda ty válce, on teda ten jeden váží zhruba nějaký 50 až 60 kilo. Přemýšlím, že bych je ještě něčím napustil. Možná štěrkem, možná pískem, ještě nevím. Ještě uvidíme. No a pak už budou stroženy práce hotový, takže ještě pak budeme teda jednou vozit hnůj. No ale to už pak nás nějak netrápí, jakoby. Už nás netrápí, kdy to bude, takže. Ten to přejel. Jak říkám, jak tohle to doválcu, jedu hnedka na Ježmen. Jinak Raspinavá ta už je hotová. Tam se teď ozimá pšenice také. Na jaře tam budeme sejít ještě Ježmen jarní a jarní pšenici. No, a pak se ještě bude sejít oves a uvidí se. No. Takže jsem hrozně rád, že se vám to líbí to video, nebo celkově ty videa. Snažím se. Každopádně vám, co se to nelíbí, co tam většině dáváte ty dislajky. Dobrý, brát vám to nebudu, je to vaše volba. Je to vaše volba, dělejte jak myslíte. Já to nedělám pro peníze. Dělám to jenom pro zábavu. A jak se říká, komu se to nelíbí, ten ať si pík políbí.
No, tak jsem se jí trapil. A ty tam zraně co vidět, jo? Jinak nahoře se nasel, na tom menším poli se nasel ječmen hybrid. Je tam jenom na zkoušku, aby se namnožil. Měli jsme rozjetej další pozemek, ale pán teda zatím říkal, že nebude pronajímat. Takže uvidíme. Říkal, že se předomluvíte ještě s ostatníma členama rodiny a tak se uvidí. A pak budu muset dát koupel 69. Já takhle úplně jednoduše. Takhle. Tady se otočíme a pojedeme dolů.
Máme pěkně. Je to důkladně. A no, se ještě se budu třeba otočit jednou takhle. Čas. Takže přátelé, já se s váma prozatím loučím, tohle to do válců a uvidím, jak to bude. Možná vám pak udělám ještě video z toho válcování toho ječmene. Říkám, omlouvám se, že to točím večer, chtěl jsem to točit ve dne, ale já jsem ještě hránoval a zavlačoval ječmen, takže se to nestíhal, ale ono už je docela brzo tma, takže to se dá nic dělat. Takže mějte se krásně, budu to dovalcovat a zkusím jít na další, tak se zatím mějte.